Ahoj, děti, pojďme se podívat na stranu 57. Je nadepsaná F2 a začneme prvním cvičením. Vy již čtete zadání. Tak co pak nám tady píší? Počítej, můžeš použít dopočítadlo. Takže budete počítat tyhle ty příklady, kde vlastně budete zjišťovat nové příklady na 16 minus 17 minus 18 minus. A jestli použijete dopočítadlo, to už záleží jen na vás. My už jsme takovéhle příklady dělali, já si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte si video a za chvíli, ano, za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste to vypracovali, podíváme se na první příklad, jak jste mohli uvažovat. 16 minus 6 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. No a potom jste tohle odečetli na jednou. Takže 16 minus 7 rovná se také 9. Takže teď to slibované řešení. Tak, malinko to posuneme. Výborně, tak tohle jsme už vypočítali. 16 minus 6 minus 2 rovná se 8 a tady to je odečtené na jednou. 16 minus 8 rovná se 8. K příkladu 17 minus 8 rovná se 9 jste se dostali přes příklad 17 minus 7 minus 1 rovná se 9. No a další příklad 17 minus 7 minus 2 rovná se 8 na jednou odečtené 17 minus 9 rovná se 8. Poslední sloupeček, stačíte kontrolovat. Fajn, tak pomalej. 18 minus 8 minus 1 rovná se 9. A na jednou odečtené, nový příklad, 18 minus 9 rovná se 9. A poslední příklad, tak. 16 minus 6 rovná se 10, minus 3 rovná se 7. A najednou objevený nový příklad 16 minus 9 rovná se 7. Zkontrolováno? Fajn. Můžeme pokračovat dalším cvičením.